Žabika. Žabička. Ty už jsi měl žabičku, milé. To je ale výborná. To je fakt jako dobrý. Hmm. To je křupka. Bohu, víc svině. Tak je dobrý. Ale žába je fakt hodně dobrá, ale. Jak mi ho ty vole, toho velkýho? Tak ten byl super, pe. Ten šváb. Šváby jsou bomba. Dobrý. To budu psát, kubete. Máme šváby a žáby. Co jsem to fotil? Žábu a srček. A já jsem si říkala, včera, jak jsme byli na tom hotelu, tak vedle. Byl to uchudek a jestli jste si všimli, tak tam měli takový dobrý. Hubenoučký hranolky to vypadalo. Já nevím, kde. Jak jsme včera, jak jsme spali, tak jako než se přišlo k tomu hotýlku. Takže jdeme do něj. Po té samé straně, na takových těch vozičkách, taky to tam měli. A hromady, takový, já říkám, ty, co ty tam mají za dneska hranolky. Dneska si nepojem už na věci. Dneska jsem si tam... se má všechno. Ňominy. Čergík. Jeho kouka z huby. To je červa. To je velmi delikátní. Velmi, ano. Kouka si... Tak takhle to vypadá, vážení. Ten je hnus. Dobře upořeně. Pesky. Bová. Celý? No, celý se jí, to je jasný. Tohle je to jenom pavouk. Mm-hmm. Ale křoup je pěkný. To je to samý podle mýho, že jsou menší. Spadla mu noha. Tak, mám ho sníst nebo ještě chci někdo pusit?